Teď mám závost tady na jednu. Taková ošklivá, taková plechová růza. Jedna holka řekla, že si to vůbec nelíbí, že je to hnus. Tak jsem si říkal, tyva, tak seš povinen to koupit. Protože to je dobrý znamení. Jak holka řekne, že to je ošklivý, tak člověk musí běžet a vypůjčit si a koupit. B6. Zase. Odpadat? Ještě ne.